jedeme žlutý, máš tady červený sedačky. Kde z nich tady je? Ne. Je to ještě bys mi mohl stát. Cože? Vždycky v tom červeném plán něco povídá. Tak jsem to tam rozšla, víš. Svobodě, už je zpátky, nastálo. Člověče, jo. Už jo. On byl zpátky, ale měl jako brigoš. A teď už je jako trvalý. Já když jsem slyšel, kdo se sem ještě chce vrátit. A kdo například? Němec. Thank you.